Integrovaná střední škola v Chebu, těžce zasažená nedávným skandálem, má nového ředitele, který připravuje razantní změny v oblasti vedení. Práce na zavedení certifikátu ISO 9001/2001 již začaly a budou nutným předpokladem pro dlouhodobější změny. Ředitel největší školy v kraji si již vybral 4 nejbližší spolupracovníky a hodlá uskutečnit plány, se kterými vyhrál výběrové řízení. Jako klíčové vidí vypracování analýzy aktuálního stavu. Během dubna se proto rozjede dotazníková akce. Oslovíme všechny sociální partnery školy, to znamená žáky školy, rodiče školy, firmy regionu, odbornou, neodbornou veřejnost, zřizovatele. A na základě těchto dat zjistíme, jak v podstatě si stojíme a jakou cestou se budeme ubírat. Vedení hodlá také už jej spolupracovat se svým poradním orgánem, kterým je pedagogická rada. Hlavní bod mé koncepce je přechod od kvantity ke kvalitě. Nemám na mysli ale rušení nějak oborů nebo nějakým způsobem zmenšovat počet žáků na škole, ale mám na mysli myšlení. To znamená, jestliže tady třeba máme žáka, který je problémový, je v neustálé kolizi se školním řádem, tak potom samozřejmě nemá na naší škole co dělat. Kvalitu vzdělávání by měly mimo jiné pomoci udržet hospitace, které budou využívány v mnohem větším měřítku než doposud. Při hospitaci je při hodině přítomen v řadách studentů také pedagog, který hodnotí úroveň výuky. Výstupem z naší školy musí být absolvent, který je uplatnitelný hlavně na trhu práce. Další možností je pokračování ve studiu na vyšší škole. Škola disponuje rozsáhlou oborovou strukturou. Nepopulárním krokem, který může vyplynout z analýzy, bude uzavření některých oborů, a to těch, o které nebude zájem. Pakliže to bude obor, o který je zájem na trhu práce, to znamená, potřebují absolventy tohoto oboru firmy regionu, tak potom jsme ochotni a i s tímto směrem budeme ubírat nějakým způsobem zadotovat tento obor tím, že budeme motivovat žáky tohoto oboru i finančním způsobem na základě toho stipendijního řádu. Na stipendiích by se měly finančně podílet také firmy v regionu, pro které škola studenty připraví. Žáci školy mohou projevit své názory ve vznikajícím studentském parlamentu a školním časopisu. V oblasti bezpečnosti chce nový ředitel uplatnit nesmlouvavý přístup k projevům šikany.